Tak ahoj, zdravím všechny včeláře, stále máme 20. května, je teď přesně 6 hodin večer a dneska prý máme den včelek, to jsem vůbec nevěděl, že něco takového vůbec je. Každopádně jsem si dneska založil 3 oddělečky, ty optimalácky, a právě jsem teď na 2hodinové procházce s psíkem. A proč vám to říkám? Říkám vám to, protože jsem si, ještě než jsem vyšel, tak jsem si nametl nějaký včelky do krabice, dal jsem je do sklepa, do chladna, do temna, a jak přijdu domů, tak si je tam ještě vysypu. Ty oddělky jsem vytvářel z těch úlů, kde je kombinace 3224 s tím optimalem. To jste mohli třeba vidět i to video, jak jsem posilňoval s tím jedním rámečkem ty moje přemetené včelstva. A ty oddělky jsou tvořeny z 2 rámečků zásobních, z jednoho plodového a z jedné mezistěnky. Rámečky jsem tam dal i se včelkama nějakýma, ještě tam právě budu přisypávat nějaký další včely. A bude to opravdu silný oddělek, jo? Jak se pak vyklube i ten zavíčkovaný plod, tak to bude krásný oddělek. Už neudělám tu stejnou chybu, jako jsem udělal, kdy to bylo někdy minulý týden, kdy jsem založil oddělky a ty mi byly vyloupeny, protože byly moc slabý. Takže to už se opakovat nebude. No a ve středu nebo ve čtvrtek mi mají přijít ty matky Singer, což bude ideální. Ty včelky budou osiřelý, ale já jsem si to pro jistotu pojistil, protože jak jsem tam dával ten plodový rámek, tak po obvodu toho zavíčkovaného plodu byly i larvičky, na kterých si budou moct založit nějaký nouzáky. A to z toho důvodu, kdyby třeba ty matky přišly a byly mrtví, nebo prostě by se stal nějaký zádrhel, že by to včelař nějak nemohl prostě poslat, nebo by se něco pokazilo, tak budu mít takovou záruku, že by si třeba vytvořili svoji vlastní. Potom, jak přijdu domů, tak vám to ještě všechno ukážu. Myslím, že je lepší, když vám to ukážu, ne, že bych to tady měl nějak vysvětlovat. A myslel jsem si, že tady v dutině jsou někde včelky, protože to tady všude bzučí. A ono ne. Oni jsou tady na malinách a ostružinách. Jo, tady všude. Všude jsou maliny a ostružiny. Tohle mám tak půl kilometru od stanoviště. No nádherně to tady bzučí. A to jsou věci, kterých jsem si absolutně nevšímal, dokud jsem neměl včelky. Vám tady ukážu, jak to vypadá. Takže tady je med, tady je plot, to je tak z 80% zavičkovaný plást, pak je tam právě pár těch larviček, jak jsem říkal, med, mezistěna a suchý krmítko. To krmítko doplním, až budu přidávat matku. No, teď vidím, že ty včelky jsou docela dost vystresované, jak jsou v novém prostředí. Tyhle i nejspíš odlítnou, ale já tam teď půjdu přisypat nový.
mám hotovo. Tady ty včelky, co tady lítají, tak ty se vžebrají tady kamkoliv jinde. Tady ty oddělky nechám jenom na větrání. Teďkom další dva dny, kvůli tomu, že tady byly ty loupeže a budu semka prostě chodit, jo, dopoledne, odpoledne a budu sledovat, zda jsou tady nějaký další pokusy. Za dva dny jim to otevřu na jednu včelku a možná za ty dva dny nebo tři dny budu přidávat i ty matičky. Ještě uvidíme, kdy vlastně dorazí. A to je všechno, tak budu rád, když zanecháte like nebo odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj.